Dobrý večer všetci, vítejte zpátky v Realm of Thrones. No a náš momentální plán, teďka mimochodem ano, s Vunvunem, zase se trošku přesouváme do jiného saveu, nicméně dneska s Vunvunem náš hlavní plán je takový dostat se někde k městu, protože už bych měl rád opustil tady tuhle armádu mistra Longspeara, protože jsme tady opravdu mega dlouho v téhle armádě, neříkám, že mě to nebaví, to vůbec ne. Drtíme tady každou armádu nemrtvých a bílých chodců, na kterou tady sakra narazíme, ale už jsem si říkal, že už se nemáme úplně kde posouvat v rámci toho equipu, protože tady dostaneme tady třeba tady tenhle look až na levelu 68, což prostě, nezlobte se na mě, ale dát level 68 je celkem náročné, jo? Je to grind jak prase a myslím si, že by bylo už fajn konečně se tady od téhle armády oddělit a zase začít tak nějak na sebe tady makat. Samozřejmě jsem si dokázal normálně koupit i zbroj, kterou mají ti obři jako takovouhle. To znamená, že i když tady tu armádu opustím, tak tu zbroj budu mít normálně tuhle, kterou mám teďko já. A akorát prostě už nebudu úplně závislý na téhle armádě a můžu konečně zase začít dělat něco pro jiné vazaly a začít možná se pomalinku přesouvat, nebo takhle, skládat armádu a přesouvat se pomalinku za zeď, protože tam já určitě budu mířit, nebudeme celou dobu jenom tady za zdí, že jo, na dalekém severu, to rozhodně ne, půjdeme směr jich, je to tak. No, nicméně teda velice jednoduchá bitva, zjistil jsem, že reálně tu bitvu dokážu urychlit, když si dám kameru a teď konc, když si dám tohle zrychlení, já jsem na to absolutně nedokázal přijít. Wow! Giant tyho sejmul našeho týpka. Náš obr sejmul prostě doslova do písmene Longspeara. Doufám, že to neznamená, že umřel, protože jestli jo, tak je konec, jako, protože já ztratím tady svého lorda a budu mrtvý, protože já jsem pomalý jak prase, ale dobrý, naštěstí teda přežil tak nějak, byl jen zraněný, ale samozřejmě stát se může, ok? Stát se může to, že váš lord prostě padne a vy jste v prdeli tady. Jo, jelikož já totiž mám v inventáři strašně moc lootu z těchto bitev, které jsme odehráli a opravdu tady tohle všechno prodat, jo, bude to jízda, jo, a já právě potom budu potřebovat strašně moc peněz, co se týče verbování nové armády, protože jeden obr u krále obrů stojí 10 000 goldů, ano, je to tak, takže to je celkem dost a chtěl bych mít potom posléze armádu hlavně z obrů, chápeš, takže je třeba mít opravdu hodně financí. No, zatím teda každopádně budeme tak nějak jenom opět a zase se pohybovat s tou armádou, dokud se nedostaneme k nějakému městu. Dostat se k nějakému městu je cíl dnešní epizody, dámy a pánové. Do té doby budou jenom řežby, ok? Aha, počkej, tady je týpeček, bílý chodec, dobře, necháme ho tak. Normálně je fajn, můžete jenom nalítnout mezi ty nemrtvé, oni vám stejně nic moc úplně nedělají. Až potom, kdybyste byli 1 ve 300 třeba, tak to by potom bylo o něco horší. Naštěstí, když tady nalítnu na ně, tak tady mám velkou podporu mojich střelců. Takže, aha, kdyby jsi něco trefil Vunvune, bylo by to úplně nejideálnější, ale to se asi úplně nedočkám, že jo. No nicméně jsem strašně happy za to, že jsem byl schopný tady přijít na tohleto. Na to zrychlení, protože předtím tyjo, mi to zabíralo strašně moc času. Jo, vždycky přežili ti bílí chodci a než ta tvoje armáda je sejmula, no tak to bylo jako, to byl porod, to bylo třeba 10 minut prostě toho daného času a musel jsem to prostě potom zbytečně prostříhávat a tak dále, bylo to prostě úplně annoying. Jo, počkej, měl vzít krasterovou pevnost? A bitva u Blackwater, ok, dobře. A toto jako jsme hodně na začátku teda, oproti tomu, kde jsme s Balerionem v té jiné sérii, v té druhé, že jo? Oh shoot, no tak toto bude zajímavé. Tady je Corin, Halfhand, má tam Jona Sněha, má tam dokonce Alicera Torného a Beverly neznám, ale tam ti dva jsou hodně známí určitě, to znamená, to bude hodně zajímavé. Doufám, že na mě zaútočí reálně. A nebo možná budou bránit. Ne, jdou pryč. Jdou nám oblehat tyjo pěst prvních lidí. já tomu budu říkat anglicky, ok? Nezlobte se na mě, ale fakt budu. Fist of the first man. Badej, počkej, obleháme, to znamená, že teďka můžu dát možná inženýra, ne? Mám něco v inženýrství vůbec? Mám tady něco v tom inženýrství. Pojďme to ještě dát na pětku, když máme teďko ten nový level. No a třeba mi to pomůže? Jo, vypadá to, že jo. Vypadá to, že teďko se nám to inženýrství bude teďko taky maxovat.
a to se nám bude hodit taky do budoucna, že jo, když budeme třeba někdy obléhat jakoukoliv jinou pevnost, třeba na jihu. Jo, jasně. No, můžeme rovnou zautočit. Chtěl bych vidět, jaké je to obléhat přímo s tím obrem. Ještě jsem přímo neobléhal s Vunvunem, takže teraz budeme s Chouchou, Charlesem. A počkej, víš co, já bych klidně mohl zkusit rozbít bránu. Wow, ty koky. Tady boreček z noční hlídky se vůbec nezdá. Ne, počkej, dejte mi chvilku, chlapi, já to zkusím rozbít tady sám. Mlaď do toho, oje, 122, počkej, potřebuji dát větší damage, ale. Dívej se, jasně, když mlátím tím koncem, tak ten damage je značně větší, ale bohužel jak to asi úplně nestačí, ta brána opravdu hodně vydrží. Když to dám po stovce, tak bohužel to bude trvat velice dlouho. Chlapi, na to fakt nemám čas. Takže já se toho bát prostě nebudu. Já rovnou zkusím mít po žebříku. Pojď, Chouchou, zvedni ten žebřík, jak to, že ti to tak dlouho trvá, doslova ty si... Wow, doslova prostě máš desetinásobně větší sílu než normálně člověk. Já jsem omylem použil healer, nevadí, kvečkem. A i tak prostě, ne, neschazuj ten žebřík se mnou, to bude můj konec. Pojď. Výhoda je to, že mi tady tihle prostě nebudou nic moc ubírat podle mě. Něco malinko jo, ale nemoc. Chlapi, prorazil jsem. Hodně otravné jsou ty jejich štíty jednoznačně. A to, jak umí blokovat. A to, jak jsou schopni prostě bloknout ten můj obrovský ki, to absolutně nechápu. Doslova dostat jako takovou ránu s tím kijem. Chlapče, ty prostě nechceš umřít. Jak tohle chceš prostě bloknout, já to nechápu. Tak jo. Chlapáci, co tady děláte? Krása, no pojď. Chlapě, já už jsem jako na hradbách a celkem to tady krájím, dokud to jako nebloknou. Mám je. Aha. Týpek z noční hlídky, buja. Postupuju dál. To je ono, možná bych mohl otevřít bránu, by bylo ideální. Ale ne, to baví hodně. Tady na těch hradbách, počkej, můžu prorazit ten štít reálně? A jo, můžu ho zničit rovnou. Když hodíte útok tím koncem, tak to dává neskutečnou pecku vždycky. Tako čau, kokočičaku. Umři. Milice. Mámo, chlapi, mámo. Oh, to vystříklo, ty vole. Dělej vun vun. To není vun vun, to je čou, já vím, dám si prdel. Aha. Tak pojď. Otevřít tu bránu. Aha. A nebo prorazili jsme to, chlapi. Jsme v chillu. Otevřu to znova. Jo, je to tam. Dokonce máme dalšího obra, který taky pravděpodobně vylezl po žebříku. No. Krasterová pevnost je jakoby naše. Musím uznat, že je velice jednoduché obléhání pro nás. Vypadá to, že opravdu jo. Pojďme to ještě urychlit. Měl by to být konec už. Poslední tam. Paráda. Nikdo nám neumřel důležitý, vypadá to, že ne, můj lord stále žije, 31 kg, hodně slušné a 35% lootu. Tam je poslední týpek, já jsi prdel. Jo, počkej, cože? Dobře, jedna ve jedna? Co to je, kdo to je? Proč jsme jedna ve jedna v krasterové pevnosti? Wow. Hej, ale tahle scéna... Tu jsem ještě v životě neviděl třeba. Jedna ve jedna, chlapaku! Dokonce na tebe nepotřebuji ani svůj ký. Hodím ho dolů a jdu tě zmlátit prostě na férovku, jako. Tady si. Možná nebudu schopný ho zmlátit, protože... je prostě moc malý. Já ho nejsem schopný zmlátit, protože je prostě týpek malý. Možná maximálně útoky jako... A jo, něco mu dávám. Dej mu! Zbíj ho! Útoky ze spoda, čau, útoky ze spoda. Zmlaď ho, tyjo, proč to nevezmeš a nehodíš z toho prostě, z toho. On nic nedělá tohle. Tak prostě ho ukopem. To bude možná na delší dobu, trošku dobré, už mě nebavíš, chlape, už mě nebavíš. Já si jdu pro svůj ký. Nech mě na chvilku žít, děkuji. Tak pojď. Ukončíme to, chlape, bude to rychle. Ale je pravda, že jenom bys měl pravděpodobně upadnout do bezvědomí. Ne, tak jsem tě zabil, protože jsem ti doslova rozkřapl mozek. No a krasterová pevnost je naše. Není zač, ty jo.
Tak, a tady jakoby asi nic nemůžu úplně dělat takhle, takže bohužel to není město, ano, tohle je pevnost a pevnost mě nijak nepomůže, co si budem, že jo? To v žádném případě. Potřebuju do města, abych mohl opustit armádu a zároveň prodat věci, abych měl prostě finance, chápeš? Ale krásná práce. Měli bychom teďka eventuálně sejmout tu armádu Johna Sněha. Jednoznačně. On za chvilku bude tady obléhat Fist of the First Man. Kam teďka jdeme vůbec? Oh, Sheepstow je tady, ale to bude muset ale obejít celé. OK, takže my jdeme za brány zdí, ano, přesně tak. Nevím, jestli jsme někdy ještě v téhle sérii šli za tu zeď, přímo jako jižně. Na Černý hrad, myslím si, že ale ne. Já jsem totiž rozhodně jsem za kamerou se dostal za zeď jednou, normálně. Septa Unela? Co tady dělá Septa Unela, ty vole? Dobře, Septa tady tyjo, pobíjá kolem a dokonce je můj nepřítel, tak to bych chtěl samozřejmě sejmout, že jo. Ale nevadí. Teďka divocí jdou na tuhle výsku, jdem to tady plenit. Ty vole, bylo by super cool, kdybychom zautočili na ten Černý hrad, ale bohužel nejsem úplně lídr tady této armády, nedokážu říct. Jo, zautočte chlapaci. Bohužel nedokážu. A je celkem škoda, že teďko nedostávám Rougery pointy, protože mám tady vymaxovanou na pětku. A hodilo by se mi to právě v těch bitvách mít co největším jakoby Rougery kvůli lootu, že? Čím větší máte Rougery, tím více lootu dostanete z těch bitev, takže to by se mi hodilo. Teď konc ještě na nějaké farmení věci, které můžu potom prodat následně. Ale bohužel. Ani když plením výsku, tak se mi Rougery nepřidává. Přesně tak. Občas musím tady se napít, víš co? Co to děláš? Je takhle, ty jdeš plnit ještě druhou výsku. No tak to pojď. Je tady mega moc pirátů teda, upřímně. Jsme narazili tady na nějaké místo, kde se jich rozmnožilo nejvíc. Ne, že by to byl můj problém. Oni reálně jsou vlastně moji přátelé, že jo, když tak vezmeš. Taky plení tady noční hlídku a celkově jsou proti ním. To, že teďka jako jsou i proti mně, nic neznamená. Chlapi, my jsme přátelé, sakra, měli bychom se spojit. Ty krávo, kdyby při oblehání toho Černého hradu ve čtvrté sérii se přidali i tady tíhle piráti, no tak Jon Snow je v prdeli, ale to by nezvládl, jako. To by ani Stannis Baratheon by tady tolik pirátů nesejmul. OK, a co jdem dělat teďka? Aha, jasně, ty to prostě lívneš. Proč bys to lívnul? Co dělá? Tak RIP, naše armáda prostě nás opustila, anebo možná spíš Longspear Rick tak nějak se dostal mimo tu armádu, no. Za obrání do důležitý, děkuji, oh yeah. No, může být teďko asi zase ten sergeant, že jo, zase léčitel, než půjdeme něco obléhat. No, jdeme do Hardhomu. Kurma, to jdeš, chlape? Starý, co děláš? Starý? Dobré. Ty krávo, těch pirátů, děláš si prdel. No, můžeme dát teďko ještě bitvu na lodi, ne? Yes! Bitva na lodi, dámy a pánové, s obrem. Wow. Tohle, co to vidět v seriálu, tak se pojebu, protože Wun tenkrát šel přímo pěšky v tom moři, že jo? Jak utekli z Hardhomu, tak borec nenastoupil na loď. To v žádném případě. Borec prostě šel celou cestu na dně oceánu, na dně moře a šel až přímo do toho, že jo, Černého hradu. Nejspíš musel jít vlastně přes Eastwatch by the Sea, že jo. No nejspíš, jo, já by to jinak udělal, když tam byla voda prostě doslova. No i když, záleží, kudma šli, no. Wow, chlape, ne, nechcem úplně tady spadnout dolů, jo. Bojím se, že jakmile tady padnu, ej, to vypadá mega dobře. To vypadá cool. To vypadá mega cool. Take picture. Enter. Yes. Ty krávo. No, jakmile bych tady padl, tak umřu. Ano, tak to je. Jakmile padnete v té vaší armádě do bezvědomí, tak je konec. Jo. Musím se dát pozor, abych teďko nespadl z lodě, protože jestli spadnu z lodě, tak čou prostě umře. A je konec hry. A to prostě nechcem, že jo. Takže dávej si pozor, ať tady nezahučíš. Ty vole.
To jakou velkou loď máme? Máme značně větší loď než vy, chlapaci. Do nich! Bíte ty piráty! Nechcou se přidat k nám proti Johnovi, tak je prostě popravíme všechny. 729 poškození. Ne, chlapi, oni padají. Dělej, než bude to, než tam spadnou. Dobré. Naštěstí jsem je zachránil předtím, než dopadli na samotné dno moře. No dobré. Pojďme dál, pojďme do Hardhomu. My jdem do Hardhomu, to znamená, že já můžu opustit armádu. Opustíme armádu tady v tvrdodomově. Já myslím, že opustíme, protože stejně jak říkám, tady to jako nejde, jo. Mrknu se, jaké věci teda mám. Mám tady dva ty klaby dokonce. Mám tady obří boty. A obří boty, co tu ještě mám? Jo, mám ten armor. Já vypadá to, že mám asi všechno, co potřebuju, tak nějak. To znamená, pokecáme si s ním, máme s ním krásné vztahy, 48 dokonce, ve vztazích. Nádhera. Ty vole, ale teďka jsme vzali to, já vím, byl to luxusní souboj tady tohle. Nicméně teda, ano, chci opustit teďkon tvoji armádu a vztahy teďko se mi jak s tebou zhoršily, chlapče. O jedno, vole, děláš si srandu? Tož tak to je nic, že, jako o jedno. To je absolutně nic, jako. Dobré, boys, pojďme teďkon teda, equipnout si teda ten klap. Pojďme si equipnout i ten zbytek, takže. Co je tohle vůbec? To je nějaký armor? No. Mám tady 50 armorů na hlavě a nevím ani co to je, je to nějaký noble default. Takže nevadí, a dáme si toto, ne počkej, toto, ano. Bodky do robotky, oh yeah, konečně mi jdou vidět nožky. To je na hovno, to nebudem dělat, to nebudem rozhodně dělat. A zbytek asi prodám teda, no. Mají tady 65 táců, to rozhodně bude stačit, že jo, 25. Kolik prosím tě, u tebe stojí luk pro obra? Ty tu nemáš luk pro obra, tak to je velmi trapné teda. Jsem si jistý, že 100 pro jako půjdou ty luky koupit někde. Někde to jít prostě musí, je? Jednoznačně. A počkej. Tady něco koupím zpátky, tak. 63 táců, 140! Oh. Well hello there, ty useless postavo. 148 tisíc, tak se mi to líbí. No a teďka otázka, chceme ty freefolky jako... Upřímně, v boji proti nemrtvým to bude hodně, hodně zbytečné. Ale potřebujeme nějakou základní armádu, tak pojďme tady tyhle cty vzít přímo k nám. Kapacita přetížená, nemají tady žádné koně, to je jako úžasné. A, takže teďkonc nemůžeme reálně nic extra dělat. Maximálně počkat, než zase na skladní finance, abych to mohl prodat zase ještě toho více. A můžeme se pak asi vydat směr ten Frostfang Camp a potom tam dál, protože já potřebuju najít Vunvuna. Vunvuna musíme najít, nejspíš ho najdu vlastně i pomocí té encyklopedie. A tohle zdá to, dámy a pánové, bude můj první společník. Děláš si srandu, co děláš v Černém hradu, chlape? No naštěstí teďka nejsem nemám s ním válku, takže reálně tam můžu jet. A nic se úplně nestane. Tak, už si teďko naskladnil něco, tak se mi to líbí, chlape. Tak, to ti prodám zase za 5. 11, no. Tak. Krása stříhá nádheru, můžeme jít. Aha. Jo, já teďka budu brát hodně jednotek, protože, jako dívejte se, jo, měl jsem 131 kapacitu v družině. Neskutečné, kam jsme se až posunuli. A to jen díky tomu, že prostě máme tu armádu, nebo byli jsme v té armádě, víš co. Tak, ok, potřebujeme ty koně nějaké. Nejlépe najít nějakou výsku, která má hlavní produkci koní, ale... Nebo která má hodně stájí, že jo, dalo by se říct. Ale to bude velice obtížné, podle mě. Zároveň bude velice obtížné tady se vyhnout všem těm bílým chodcům a těmhle s těm debilům, ty vole, kteří by mě tady úplně sprznili nejvíc. Ale dobře, pojďme do toho Castle Black teda, pojďme do Černého hradu, jelikož tam je ten Vunvuňák.
a prostě, jak jsem říkal, dostaneme se tady dřív nebo později do takové situace, kdy bude mít v armádě jenom obry, jako to přísahám, že to se stane stopro. Tak to prostě bude. A budu mít ty obry s lukama, aby se ještě jako, aby toho nebylo málo. Ti jsou strašně OP. Tak, zdravím, zdravím, dobré dopo. Taverna je tady, je tady Joren. Joren má hodně slušné staty upřímně, ale nevím, jestli by byl úplně nadšený z toho, že by byl v mojí armádě. Máš úplně tady staty na nějakého vazala, ale tady úplně nevím, jestli v téhle sérii budeme tak nějak, víš co, mít vlastní frakci, jo, to absolutně jako netuším, možná nějaká frakce obrů, jako to by mohla být velká sranda. Tak, von von, já jsem čou čou. Zničit nepřátelé, ripopor. Arrows like splinters. OK, potřebuju tě 25 000, děkuji. Jo, je to tam, dámy a pánové, máme von vuna. Tak, počkej, já teda vezmu nějaké ty koně, ať se nám zvedne. Wow, ne, to je už moc peněz celkem. Vezmeme tyhle. Já bych je vzal čistě jen z toho důvodu, že prostě budu rychlejší. Dobré, obětuju svých 16 000 na to, abych byl značně rychlejší tady. A nemám jídlo. Nemám papu a mojí družině se to fakt jako nelíbí. Tak pojďme tady nakoupit něco, ježiš, to jsem nechtěl. Tak, nějaké rybičky, pivo musí být, jo. V každé družině musí být pivo, to je prostě základ. No a pojďme teď teda směr, kde to bylo, ty vole, to bylo v Tenu? V Tenu byl ten král obru? To je otázka, co, jestli byl přímo tam nebo ne. No, potřebujeme najít krále obru, abych si byl schopný naverbovat nějaké ty obry přímo do družiny. Protože bez nich se tady fakt pohybovat úplně nechci, upřímně, jo, jako opravdu v skutku nechci. By the way, Vunvune, co ty máš tady za staty? Vunvune, to je nic moc, scouting stovka, medicína 50. Můžeme tě dát na scouting určitě a já budu teďko náš léčitel. To si myslím, že asi tak nějak vyhovuje. Tak, ale super, jsem rád, že jsme se teda od té armády oddělili, byť samozřejmě ano, mohl jsem to grindit daleko více, vydělat si ještě více peněz, ale já se taky zároveň potřebuju někam posouvat, víš co, a nechci tady celou sérii prostě být jenom v jedné armádě. To fakt není úplně moje gusto, chápeš? To jako vůbec. Ty vole, těch je tady mega. 559, ale mají jen 5 bílých chodců. No, dívej se, tady je pán kostí. Pane kostí, počkej, máš nějaké obry? Jako nemáš, jo, jako, no tak to tě jako nepomůžu, co tady mám jako dělat proti tomuhle, děláš si prdel. Já nemám tolik obrů v armádě, abych tě podpořil, no nic, no. Pán kostí byl poražen, kdo ví, jestli umřel nebo ne. Kdo sakra ví? Počkej, bylo to vůbec, ty vole, v tom Tenu ten týpek? No já myslím, že tam byl ten král obrů v tom Tenu. Jo, musel být tady podle mě. Víš, týpek, za kterým si zajdu a normálně prostě to ono, naverbuju ty obry. Hop, 25 000, můžu ti asi prodat tohle. Co kdybych ten klap dal, aha, vlastně ne, ty máš svůj klap, vunvune, OK. Že bych ten klap dal třeba mojím společníkům jiným, víš co, by byla velká prdel. Nech. Nic úplně pro mě, děkuji. A pojďme se teda podívat tady kolem, ale počkej, musí být asi den, teďka nevím, jestli je den nebo není. Nope, není úplně den. Myslím si, že je potřeba, aby tady přímo ve hře byl den. Aby se nám ten týpek tam spavnul. Tak a schválně jsem teda zvědavý, já to tady schválně proletím RTS kamerou. Takhle se to hledá nejlépe. Počkej, kde on je? On by měl být až tady nahoře někde. Tady by měl být. Možná ne. Je dost možné, že on se zase spavnuje random, stejně jako jsme v druhé sérii našli, že jo, toho Targaryena. Tak on se tady prostě random někde objeví. A váš úkol je ho v podstatě najít, no, ale... Je obrovský, jakoby, jo, jako my dva tady, s Vunvunem.
ale to bude možná trošku obtížnější ho tady najít, no. Ten mi přijde ještě trošku, Funi mi přijde ještě trošku i větší, jako než přímo to druhé město, kde jsme hledali toho Targaryena. Jak jsme od něho dostali draka, by the way, pokud jste neviděli, podívejte, teďka nejnovější epizoda, nebo jedna z těch novějších, kde jsme už si sehnali draka, normálně na něm jako jedeme a takhle. A ještě jedna věc, ty vole, vy jste mi psali do komentářů, že já tam drakovi dokážu jezdit, ale teda lítat. Ale já nevím jak vůbec, ty vole. Já jako netuším. Ale chlapi, jako on tu není, no. Že to prý nějak jde nastavit, no, ale nám vůbec jako informace o tom, jak by to mělo jít nastavit. No nevím, no, nevidím ho tady nikde. Takže asi nebudeme moc plýtvat tady naším drahocenným časem. A možná se porozhlídnu ještě potom asi po něm, no. Jo, nevidím ho tady nikde. Počkej, možná ještě tady jsem nebyl. Tu jsem ještě nebyl, že? Tady by ještě možná mohl být. Ten je mega velký, ty vole. Co to tady je? No to není, okej. Okay. No dobré, prostě nikde není, no. Prostě se mi tady nespávnul asi, nebo někde tady je, jenom ho nevidím. Venku asi být nemůže, že tady někde, tady má svoji chatrčku, ty vole. Ne, ještě mě napadlo, co třeba vesnice, co třeba hospoda, jo, možná by mohlo být tady, ne? Tady je ale jenom ten šága, ty vole. Dobré, víte co, nebudem to nějak teďko řešit prostě. To v žádném případě. Ještě ale jedna věc, co bych chtěl udělat, jelikož mám celkem velký klantýr, že? Pokud se nepletu. Trojka, ano, přesně tak. Moc jsem grindil. Už takhle jsem grindil na moje jako ty. Na moji normálku jsem grindil hodně. Men's Raider. Tak, pošleme mu teda Ravena. A zkusím se přidat jako vazal k divokým. Zatím to uděláme takhle. Předtím, než třeba budu chtít vytvořit vlastní frakci, která bude obsahovat jenom obry, prostě, to jsem si jako, jsem prostě si jistý, tak budem sloužit normálně Mansovi a nemůžu se dočkat, až s Mansem pojedeme prostě obléhat Černý hrad. To bude extrémně epické, co si budem. Tady ho máme, ty vole, tak on tady chilluje v hospodě. Okej, no, tady ho máme. Tohle, dámy a pánové, je samotný král obrů, jo. A my teďka se ho zeptáme na to, jestli si můžeme koupit nějaké obry. Ty vole 100 táců, jakože 10 obrů myslím, že bude jako extrémně cool mít teďko v armádě, děkuji moc. 100 táců, na tohle 100 jsme dřeli nějakých skoro 200 dnů ve hře, ano, abychom si mohli koupit 10 obrů, přesně tak. Teď jsem, dámy a pánové, ready všechny sejmout. Tak, zároveň teďkon dorazil Havran tady našemu vládci, to znamená, chtěl bych interior service, pleasure allegiance to you and to become the Emperor of Flowers. Tak, to je ono přímo. Tak, je to tam, dámy a pánové, jsme oficiálně součástí divokých v podstatě, ano. A sloužíme teda Mansovi, králi za zdí, jako vazal, oh yeah. Nějaký problém? Rent. Ne, ty vole, děláš si prdel, musím vybírat rent, no dobré, no, udělám to pro tebe, co bych jako neudělal. Omg. Tak to je cool, tohleto, ty vole. Čou se klání králi za zdi. Jako tady tuhle scénku jsem neměl v té druhé sérii, když jsem se přidal k Daenerys. Neměl, no. Každopádně jo. Král za zdi mě přijal. To je husté, ty kokon. To je mega husté to. Mně se mega líbí taková scéna, ještě k tomu, jak jsem tak sakra velký, že jo. Wow, dobrá práce čou, nádherná práce. A co jsi to teda chtěl? On chce vybrat žolt teda, prostě daně z těch vesnic. Víš, jak to je nebezpečné pro mě? Jako mega nebezpečné. Tak, tady potom jsou ti gianti. A můžeme upgradeovat buď na ty eldry,
kteří mají taky luk, by the way, ok. A nebo na ty giant archery. Úplně nevím ten rozdíl, mají normálně ten velký luk, tam se to nemění, počkej, 150, kolik máš ty, taky 150. Armor budou mít předpokládám stejný, tam pravděpodobně jenom bude rozdíl, jo jo, už to vidím. No, tíhle s tím mají jenom 50 v lučišnictví, ale za to mají 300 v obou ručních. Ti mají 260, ty vole. I tak mi přidovali ti lučišníci daleko lepší, no. Oh my god, let's go, let's go, let's go! Konečně se to posune někam, ty vole, jo, počkej, já se musím hýbat, že už nejsem v armadě. Konečně se posuneme někam dál a budem vydělávat tolik peněz a dokud nebudu mít 131 obrů v armádě, tak nepůjdeme za zeď, přísám. Dobré, každopádně dámy a pánové, tady to dneska asi ukončíme, půl hodinka je za náma, naše klasická, já vám poděkuju za sledování, popisku videa máte různé odkazy, které by vás mohly zajímat, konkrétně třeba Instagram, kde mi můžete hodit follow, přesně tak, případně možnost stát se členem tohoto kanálu a podpoříte mě i trochu finančně tady, tady moji tvorbu, zároveň dostanete videa s předběžným přístupem, hnedka jakmile uploadnu video, je to pro členy viditelné, ještě předtím, než to vydám pro všechny. Kdykoliv to video je prostě na YouTube, tak členové ho vidí jako první. Díky moc a u další epizody, ahoj.